No Dané, co jste pochlubil teda? Nějakou bílou si tady bere a mě nechce. Chyši mi sliboval, že mi postaví, aby jsme spolu nemuseli bydlet. Já jsem to všechno Zadivůvku mi postaví, abych nemusela do duše chodit. Teda Dané? Teď si tady jde s nějakou bílou. Mama, že to je pravda. Nemáme důkaz. Nemáme důkaz. Mama, podrž. Danielka brečí. Máš ještě to zíví. Danielka brečí. Máš ještě to. Mám. Tak pozor, ale teda Černá, bílá, to je Danielka. No, Dané, mezi náma přes ty vlastně je to docela podobný, jako jo. Že jo, celý tatínek teda. Tak teda ale pozor. Aby jsme si tady tu situaci trošku osvětlili. Osvětlíme si tu situaci. Jestli to teda jako znáte, jo, tady si Štěpánka. Dané, pojď si sednout sem. Sem si pojď sednout. Štěpánko, pozor. Štěpánka si půjde hačnout sem. Tady mám tady vůbec najíst? Já tam. Tady jsou pracky na No ty, mambo, nebo jak se ještě si pojď sednout. Hele, nelíbej tady to černobílý mimino, pojď si sednout. Ty nejdu. Tady pracky na Tak. Sundejte si boty. Dané si sundej boty, Štěpánka si taky sundá boty. Obě dvě, ano. Ty si nic nesundavej, ty nic nemáš. Jo, ty máš, jo? Já mám taky boty. To jsi bohatá teda, když máš na boty. Když se nevěnu, jak jsem bohatá. Vidíš těch sandrna? My nejsme žádný kurý. Máme 3 kozy. Tak, a určitě z vás budete teďka vědět, o co půjde. Dané, já si jednu tu tvoji botu půjčím, dám jí takhle Štěpánce. Tyjo, tam nějaký horko, Dané. Je vidět, že jako už tancuješ do 106, už ty střevíce jsou taky. Já jsem na botu. Tak, Dané, vem si do ruky. Vem si i tu svojí. Štěpánku, ty si mi taky Neboj to se, já tady na všechno pohlížím. A teď se teda ukáže, jestli se ty naši novomanželé znají. Já vám vysvětlím pravidla, abyste to věděli. Budou se zvedat boty, já se jich budu ptát na otázky, těch otázek je asi 2, 4, 6, 7. A na tu otázku, kterou položím, tak když si budete myslet, že je to Dan, ty zvedneš Danovo botu, Dane ty svojí, a když si budete myslet, že ta otázka je na Štěpánku, tak ty zvedneš Štěpánky botu a Štěpánku ty svojí. Chápete to všichni? Jo? Já se ti nedivím, že jsi v rozpacích tohle vedle mě sedět, tak jsem úplně v troubě. Podívej se na to. Odpovídáš dobře. Je to tvoje dítě. Je to tvoje dítě. Chci k tomu něco říct? A nezapomněl jsi se v Africe někde? To ještě nebyl. Štěpánku, jaký ty z toho máš pocity? Tak jdeme na to, jo? Ty se někam sedni, ty mě to akorát děsíš. To je diskriminace. Ano, pardon, tak já se tady takhle stoupnu, jako kdybych tady nebyla. Tak první otázka, kdo stele doma postel? Já nevím, my spíme na zemi. No, shodli se, ale. Druhá otázka. Kdo je po ránu déle v koupelně? Já v koupelně, já chodím jednou týdně do řeky.
Ano, schoda. Oba dva zvedli Štěpánky botu. Další otázka, kdo doma vaří? U nás chalipa. No to není možné, vy jste se zase, to nezaslouží potlesk. Oni se zase shodli. Člověče, tak to vypadá, že půjdeš zase po svých, ale. Se, Romano, snaž se, dělej. Takový blbý otázky. Takových kilometrů jsme sem šli, ta kurňa proto něco dělej. No, tato otázka je k tématu. Kdo začal první mluvit o svatbě? No, naše. Teda vážení, já jsem tady asi úplně zbytečná, teda, když to tak vidím. U nás šaman, abych nebyla ostuda ve vesnici. Další otázka. Kdo je hlava rodiny? Máma, to si ty. Máma to si ty, ale oni se zase shodli, jako. Ale třeba podívej se takhle tady, ženíchu, a třeba tady něco najdeš. Já jdu někoho vypiju, já kouknu na to, kdo má nejvíc zlato, ne? No, jasně. Tak. Další otázka. Kdo hlídá rozpočet? Vy jste se zase shodli. Já něco mi k tomu řeknu. Já si, že to je v pořádku. Ano, Štěpánko fakt jako hlídá rozpočet. On má víc peněz než já. Takže jste se ve finále vdala dobře, že jo? Jestli tvojí dceru, já chci taky mikrofon. Jo, ona chce mikro, tak to pro něco Nevím, co to je rozpočet, u nás se hlídají jenom kozy. A krávy taky máte? Ne, tak bohatý nejsme. A co třeba takhle v té Africe jíte? No kozí mlíko? Mlíko. Mám tady poslední otázku. Kdo častěji drží televizní ovladač v ruce? No, Dan už odpověděl, Štěpánko, je to na tobě. Tohle ty vůbec chceš ovládat? Ne, já držím v ruce něco jiného. No ale u Dana to asi nedrželo, teda když se tady shodnou se Štěpánkou. Předtím tady Danovo a teď tak Intevo. Mám tady trošku teďka improvizaci. Já vás trošku zapojím tady do té hry, abych to nebyla sama. Máte někdo na ně nějakou otázku, která vás napadne? Přihlašte se, která by vás zajímala. Dan má strach, aby se nepokazil skóre. Nikoho vás nic nenapadá. Tak se zeptejte. Jo, to počká do toho. Hlavně mi do toho neprskej, jo. Ne, ty jsi teď stará od Danielku. Jo, mě se ptej jako já, ještě dítě nechci a tohle jo. No, tak já ti to radši řeknu až potom, až o tebe budu dál. Ale koukám, že Štěpánky tatínek se nám přihlásil, tak ho tady trošku vyspovídáme. Položte otázku. Já bych vám chtěl položit otázku, kdo je přísnější na cipíska. No. Takže jste se zase shodli. Dane, ty na něj nejsi přísnej. Ne. Ty jsi ten hodný tačka, Jo. Štěpánko, ty jsi přísná psí maminka. Ano, Dan neumí být přísnej. Tak jo, no, tak já teda nevím, asi bych to možná vzala za uzavřenou. Ty jsi asi ostruhala, kámo, teda no. Maximálně se tady může dát paňáka, já to nevím, co se v Africe pije, no. Kozí mlíko, to furt říkám. Kozu tady nemáme, Ale podej máme. Tohle v Africe pijeme. Máme ještě jednu. To musí být pro Danielku něco pivo, ne? Ten už měl, předtím. Mama, co s Danielkou teď? Teďku můj trnek, protože domů se s ní vrátit nemůžeš. To by bylo si byla ostuda celý vesnice. A jo, ale to je moje dítě. On taky teď udělají. Tak. Taky dám Danielku. A krmená je. Když se mojí stará dobře, ty taky. Já se na ní přijdu podívat. Když mi tady ještě vyprávěl. Že bych je nechala v těch Podívej se, tady nějaký chlap ještě je třeba. To si se rozlídnou. Štěpánko, to by se mi líbila takováhle macecha. Podívej. Nevadí, že už má. Z těch černých úplně Nevadí. U nás může mít chlap kolíce manželé. Natálko, líbila by se tě takováhle macecha. A on rád je to trošku víc kilometrů. Asi ne, já mám to na půl. Já s tebou zase poručím tu káru.
No tak holky, nepořídili jste, tak si seberte sami pak, já tam len to. Jinak já jenom ještě řeknu nakonec, ta mama, to je Miluška Písařů, která tady